do boxu s číslem 6 Sir Amico, reprezentant stáje Bartoš, v sedle jockey Jan Werner. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl druhý dostih dnešního programu cenadostihového klubu Handicap 3. kategorie. Na 1400 metrů odstartována osmička aktérů na trati do čela přechází podle bariéry Niko. Na druhé pozici tam začala dostih Big Ben, ale teď už se tam posouvá dopředu Anava a je tam také v tom shluku koní zvnějšku Olinka, respektive středu dráhy Olinka, zvnějšku pak Katie Ames, naopak na startu se nepatrně opozdil Admiral 5, který jako jediný v té kompaktní skupině není. Aktéři už jsou na konci protilehlé roviny, Niko si přeci jen na bariéře podržel vedoucí pozici, na druhou příčku se posunul Sir Amico, třetí je tam potom Taluna, na čtvrté pozici následuje Katie Ames, na páté je tam Olinka, na šesté pozici následuje Anava, na sedmé příčce teď Big Ben a pole uzavírá Admiral 5. Aktéři budou točit do cílové roviny do závěrečné čtyřstovky zavedení Nika s žokejkou Ingrid Janáčkovou Koplíkovou, na druhé pozici za ní Sir Amico, zvnějšku se tam ale snaží posunout favorizovaná Anava, posledních 300 metrů do cíle, respektive je tam v této fázi dostihu útok zvnějšku právě Admiral 5, ale Niko je stále v čele dostihu, Niko odolává teď ale zrychlení právě Admiral 5. Posledních 100 metrů do cíle, Niko od startu v čele, Admiral 5 na druhé pozici, Niko ale udrží vítězství, Admiral 5, druhý, třetí Olinka, čtvrtá Katie Ames a na pátém místě nakonec Taluna, to byl doběh dnešního druhého dostihu ceny dostihového klubu, zatím oficiálně tedy i při druhém letošním startu zvítězil kůň číslo 1 Niko s jockeykou Ingrid Janáčkovou. Připojte se k největší komunitě sázkařů v Tipsportu a užijte si dostihové sázky naplno v pobočkách přímo tady na závodišti nebo kdekoliv online. Pokud se u Tipsportu zaregistrujete, dáme vám bonus na první sázky a na vaše favority si vsadíte z mobilu třeba přímo v pedoku. Na TV Tipsport navíc můžete živě sledovat všechny české a mnoho zahraničních dostihů. Tipsport, největší komunita sázkařů.